Počkej, Káťo, musíš se to, aby to nebylo horký. Můžu? Počkej, já můžu to vyfoukat. Ani. Nejstáš se to vždycky. Káťo, a teď já. Budeme se třídat, jo? Teď já. Co je? Ty tu polívku dej, co? To je do brůdka, veď. Teď ty, Káťo. Do brůdka. Teď to mám cenáře. Je to horký. Tak. A teď já. Si do pusy strčíš celé másko. Takhle. Už jde. Jo. Jako neboli. Ona. No. Zarachováno. No a mě to tak. No, pojď, teď mu dám jedno já, jo? Takže mamka. No, hrachová. Docela to neblije. Bude to chutnat. Mama, ale Káťa zase, až bude mít mrkvičky. Veď masíčko, tak silný, tak to bude plivat. To už to plivnu, vidíš. Štěstí, že má ten brindák. No jo, dáme, no jo. Tak asi holky bude jiný jedlik než vy. No a víš, že on si myslí, že to je něco jiného. Jsme si to taky smysleli, mame. No, viď? No, můžu mu dát jednu. Už to nepálí. Nemusím to foukat. Máme? Trošku to vyfouknu. Jen jednou stačí, jo.